No, protože je to to. HDR. Čauky. HDR. Jdeme na akci. Dobrý. Tak, já vás vítám po včerejší transmission. Takže vás vítám u novýho vlogu, protože jsem vám do začátku toho hledávala nějaký kousky. A teda, transmission byla epická. Epická. Přišli jsme domů v 5. Protančili jsme střevíce, ukazovala nám to jenom za tu dobu transmission 14 kilometrů. Strašně moc kroků. A užili jsme si to s Milu a se ségrou úplně dokonale. A prostě jsme se shodli na tom, že s transmission lidi stárnou. Že ten věkový průměr lidí je tam opravdu 40, si myslím jako. Nebylo vůbec nic nenormálního, že tam trsali 65-letý ženský s chlapama. Myslím si, že tam byly jako i 70-níci prostě. Vykamínkovaný, vyneonovaný, s brutálním vibem, ty vado. Tohle je prostě akce, která má svoji tradici tady v České republice. Je to česká akce. A byla prostě perfektní. Byla skvělá. Dokonce on současně probíhal jako Rock for People. A když jsem se koukala, jako jak vypadají lidi na Rock for People, tak jsem si říkala, že je hrozná škoda, že tyhle jste jako trancový taneční akce berou lidi jako nějaký doupě, drog a takový. Nějak jsme se úplně s tím tam jako nepotkali, i když nepředpokládám, že by tam nějaký taneční jako nebyly. Ale myslím si, že na tom Rock for People to mohlo být mnohem horší. Ale říkám, užili jsme si to báječně, žádný fronty na záchodech, všechno bylo jídlo dobrý, drinky dobrý, hudba dobrá, společnost dobrá a nikde jsme se netlačili a bylo to skvělý. Takže teď máme nějakých 12 hodin, já jsem vstávala tak po 5 hodinkách. Jdu si udělat snídaní, kávu, svítí jako blázen, to vidíte asi. Že se spálím hned takhle ráno. No a jdu odpočívat, udělám si odpočinkovou neděli. Jinak jsem teď teda otrhala muškáty, starý kvítky, starý lístečky. Pěkně se mi dala do pucu, myslím si, že teď porostou ještě o to krásnější. Tamhle dole jsem ostříhala mateří doušku, bohužel jsem musela vyndat z fuchsie, protože ty provazové lijáky, které byly někdy 14 dnů zpátky, tak mi úplně prostě zabily. Jak právě majoránku, tak mateří doušku, tak tohle jsou takový jako poslední zachráněný kusy. Rajčátka rostou. A chtěli jsme se ségrou dneska do Ředoště, ale bohužel jako... tak nešlo, bohužel. A... No, a tak. Moje bože, já chci snídaní. Ahoj, všechny vás zdravíme. Papa. My jdeme s Helenkou, my jsme teď v Praze a jdeme k naší Martince, k naší tatérce a jdeme na něco maličkýho, obě dvě. Já na něco, co jsem si hodně dlouho přála. Bude to podle mě jedno z nejbolestivějších míst vůbec, takže se trošku bojím. A prosím vás, nevyčítejte mi zase, mě minule totiž nějaká slečna napsala, že svým divákům lžu, protože jsem řekla, že se nechci nechávat celá tetovat. Takže já bych jenom chtěla říct, že prostě někdy se ty názory měnějí, nechci se nechávat stále, nechci být celá potetovaná. Mám prostě místa, které se mi líbí, které mají smysl, mám tetování, které mají pro mě smysl, které mají prostě pro mě nějaký význam. Ale rozhodně vám nelužu teda, jako jo. Takže někam, kam jsem to dlouho chtěla. A Hluška, vlastně ty máš ty ptáčky, viď? Mm-hmm. No, ty jsou nádherný, No, ty modře, nesady. Takže jdeme vedro jako kráva. A já mám modrou žasenku. Mám modrou žasenku od Evelyn a ty, hele, ten must have letošního léta. Modrá žasenka. Je to nádherný, víte, tak to, jak to úplně nádherně rozsvítí ten drh, ten ksicht, držku. Tak zatím pa. A
trpíš, nebo to jako? Jde to. No, vidíš. Pak je to mezi dobem a... Mezi dobem a ptáčkama. Hmm. To se divím, že ty ptáčci takové jako... To já se taky divím. To nechápu, že jí nebylo ty ptáčci. No, vůbec. Hmm. Tak my jsme s Helenkou potetování, já jsem vám chtěla teda natočit, že jsme si jako šli dát fočko. A trošku jsme to jako nevychytali, už jsme to skoro sežrali, viď? Mm-hmm. Ale jako, není to fočko, protože to jsou špatný nudle, jak mi bylo vysvětleno. Ale musím říct, že my jsme zase tady v Lajlaj v šestce. Já Lajlaj miluju kladenský, kde si objednáváme vždycky do práce jídlo. Mají neskutečný hovězí sečuán, ty je fakt jako božský. A jediný, co mi tady vadí, že tam nedávají citron. A místo koriandru tam Helenka měla petržel, což by mě teda jako nevadilo, ale strašně mi to chutnalo, fakt výborný. Že? Ano. Vadil mě tam teda, že tam nebyl koriandr. Potom mě to vůbec nevadilo. A zrovna jsme řešili s Helenkou, kamej ruku, že já teď vlastně na tom tetování nemám folii. Mám tam klasickou potravinářskou, kterou zítra ráno budu sundavat. A víte z jakého důvodu? A přesně z důvodu toho, který bude muset Helenka dneska sundat taky. Že si jí dělá vyrážka, že má alergii. Mm-hmm. A já to mám prostě na některých místech taky, že se mi pak jakoby spálí kůže. No, už cítím, jak mě to štípe, takže to doma hned jako bude. No. A pak vám ho samozřejmě jako, když nevím, možná ukážu. Já jsem vám ukazovala nějaký záběr z New Yorku, který se musela dát bez zvuku, protože autorský práva, klasika, ale šatičky. A mimochodem jsem si dneska jela pro ty růžový, protože mi asi 5 lidí řeklo, že ty růžový jsou hezčí. A teď aktuálně jdu popřát ségře k narozeninám. Protože jak už jsem v tomhle vlogu říkala, možná nebo neříkala, možná to ale řeknu to určitě, počkejte mi chvilku. Pojďte, vlasy. Tak v den, kdy vydávám tohle video, mám narozky a ségra je tím pádem měla včera, protože máme den po sobě. Takže jdeme k mamince na baštu a koupila jsem takovouhle krásnou kytku. Chtěla jsem pivoňky, protože ségra je miluje, ale měli jenom ty úplný kuličky, který než se rozkvetou, tak jsem vzala krásný slunečnice. Tak zatím, papa. Čau, vždycky. V rámci tohohle vlogu mám zase nějakou ukázku věcí, které jsem si brala na Světě plodů. Na Instagramu dnešním dnem dělám soutěž o arašídy v pizzovém těstíčku a tyhle švestky, které já historicky miluju už strašných let, jsou to liofilizované švestky, které jsou nádherně sladionký. Potom, a to je prostě věc, kterou jsem vychválila teď na Instači do nebes, jo. Kdo do prdele vymyslel tohle? Zmrzlinové kopečky. Prosím vás, to je liofilizovaný mango z kešu dohromady. Ten, kdo tohle vymyslel, by měl dostat takovou mini Nobelovku, protože ta kombinace těch chutí, kdy vy to vložíte do úst, to liofilizovaný mango se vám úplně začne rozpouštět prostě v té puse a vyplujou ty nádherný chutě. A vy do toho zkousnete to máslový kešu. Geniální. Geniální. Vůbec to nestojí moc peněz. Je to strašně žravý. Asi tak. Tak to miluju. Jedeme na víkend zase s kravkama. Takže s holkama a s Milunou a Jarunou.
A vzhledem tomu, že Miluna s Jarunou jsou teď strašně hubený, tak jsem řekla, že jim vezmu nějaký dobrý zdravý chipsy. A mám tady tyhle, který jsem vám ukazovala. Říkala jsem, že se budu prostě objednávat pořád. Ano, budu, protože jsou skvělý. Zeleninový už jsem sežrala. A to jsem nevydržela. Tam je nějaká řepa, batát a tak dále. Mrkev. A pak jsem vzala tyhle bramborový, který jsou z více do druhů brambor. Vzala jsem tyhle, o kterých jsem vám vyprávila, který jsou s těma lanýžema. Naprostá pecka. Naprostá pecka. Batátový. Pak mám klasiku. To, co jsem vám říkala a opakuju to pořád a neustále. Čekají mě, vlastně teď mám, nebo teď, když to vydávám, tak mám za sebou pracovní víkend. Mám před sebou právě, budu to vydávat ve čtvrtek 27. na mé narozeniny, mám dneska narozeniny. V den, kdy to vydávám. 37. 37, natáčím to absolutně bez filtru. No, myslím, že to není tak hrozný. Mimochodem, modrá řasenka, must have letošního léta, jako totálka. A čeká mě teda víkend s kravkama a beru zase uzený mandle a další víkend jedu k babičce a za Kristýnkou Bubu, takže taky tam vezmu nějaký oříšky. Proto jsem zase brala tyhle 200-gramový mandle uzený, který jsou prostě dokonalý. Mix exkluzivku, to asi odvezu Kristýnce. Tam máte paravořechy, makadamie, pekanový ořechy, lískáče, kešu a pistácie, jestli se nepletu. Tohle je za mě nejuniverzálnější věc, kterou dávám jako dárky. Já samozřejmě v rámci spolupráce mám nějaký budget, za který můžu vybírat. To je mou výhodou a nikdy jsem se tím jako netajila, ale mix exkluzivka je výborná. A co je takový jako game changer mých víkendových snídaní? Já o všední den nestíhám jako snídaně, ale mě strašně zajímalo prostě, jak to bude chutnat. Přiznám se, že jsem do tohohle jako nevkládala vůbec žádnou důvěru. Liofilizovaný borůvky. Říkám, miluji borůvky a chutnají a vůbec si nedokážu představit, jak může taková borůvka chutnat, když je liofilizovaná. Čili mrazem sušená. Já jsem si říkala, že to bude prostě jenom něco nakyslýho, že to nebude dobrý. Bože můj. Ono totiž, ještě mají nové na světě plodů liofilizovaný jahody v kuse, v celku. Jsou strašně dobrý. Fakt to jsou drobonký jahůdky, žádný hnusný, velký. A víte, co je boží totiž? Když to liofilizovaný ovoce dáte ráno do jogurtu, do zakysaný smetany, ono vám to jako nabobtná a vlastně se z toho stane čerstvej kus. V rámci možností. Nádherně to prostě vyjede, ta krásná chuť. Prostě je to spojený s tou tekutinou. Pokud je to ovoce v tom liofilizovaném stavu kvalitní a dobrý, tak z něj krásně vypletá jeho základní chuť, která je prostě boží. A musím říct, že borůvky si mile ráda objednám znovu. Mám tady ještě plátky jahod, takže jahod mám prozatím dostatek. Ale borůvky mě hodně baví. Tohle by bylo z mých tipů vše. Kódík máte platný zase na 3 dny. 27, 28, 29. A je na 12%. Zase klasicky u Smajdy 12. A platí to i na slovenský web. Takže můžete objednávat, když tak. Tak jo, tak zatím papa. A pa. Mně teď přišel nákup z rohlíku. Objednávala jsem ho kvůli nějakým věcem zítra na oslavu narozenin a vzala jsem si tam něco, co jsem prostě potřebovala. Jsem přihlášená k nějakému jako testování nebo k odběru. A možná některé překvapím. Já jsem byla nedávno u švagrový a oni tam se synovcem pili magu. Já už s magu nějakou zkušenost mám. Byla jsem to s holkama na našem víkendu. Já jsem z toho úplně jako nadšená nebyla. Já to řeknu jako rovnou, že bych skákala 4 metry vysoko a užívala si tu chuť, to asi ne. Ale neskutečným způsobem mě to zaujalo teď, když jsme se právě o tom bavili s Niky. A musím říct, že se na to těším. Že se na to těším. Že jsem zvědavá, jestli to se mnou bude něco dělat. Teď vlastně jedu na víkend pryč s kravkama a
kombuchu nebo kombuču, my tam, já nevím, jak se to tady vlastně říká, kombucha, kombuča, tak mi tam Léňa přiveze, takže bych jí zkusila právě doma. Ale vybrala jsem si na tom, na rohlíku i na košíku mají vlastně jenom tři druhy. Mají tuhle, která je s jahodou a zázvorem, jestli se nepletu. Počkejte. Jahodami, zázvorem a bazalkou, což si myslím, že je taková jako chuť přímo pro mě. Pak mají zázvor limetu a potom mají nějakou červenou řepu s něčím. Takže já jsem si vzala čtyři tyhle magu. A jak to chutná? No, je to skvašený, je to trošku nakyslý. Mně to chutná trošku jako zelná šťáva, když to řeknu. A co se týče pak dalšího nějakého nákupu, tak je tady prostě nějaká jako horda zeleniny. Strašně jsem si potřeba koupit nějakou rybičku, dala jsem si nějaký lepší prsty, citrony, limetky, rajčata, okurky. Jo, tady nějakou večku na chlebíčky a mlíčenka na víkend do kávy. No, já tady, jako jestli za něco teď utrácím v poslední době úplně nejvíc peněz, tak je to určitě ovoce, no. A na tohle jsem teda zvědavá, abych to mohla s vámi asi okrovnou ochutnat, co? Nechci to úplně protřepávat. Ta jedna lahvička obsahuje dvě dávky, jo? Takže byste měli vypít půlku a další den druhou půlku. Tak budeme to. Všechno to chutná tak jako napodobno. Já jsem u Niky teď zkoušela nějakou bazalku se zázvorem taky. Tu bazalku tam cítím. Hele, mi to chutná. Vím, že říká někdo, že se potom jako... ale že by to mělo fungovat dobře na to zažívání. Já budu strašně ráda, když mi pod tohle video napíšete, jakou máte zkušenost. Nejenom třeba s magu, ale s tou kombuchou, kombučou. A já říkám, zkusím si tu potvoru živit doma. Vím, že Verunka Blueberina si ji doma dělá, že ji přiživuje nějakýma ovocem a takový. To vůbec nevím úplně jak na to, ale dostala jsem nějaký tipy na videa. Vůbec mi tohle nevadí. Musím si říct, že to... je i docela dobrý. Každopádně jsme mohli probrat aspoň trošičku. Oni ty skleničky povídají. Nejlepší taková povídavá. Jinak jsem ráda za Survivora, jsem ráda za to, že to vyhrál Mikýř. Třeba nebudu úplně sdílet názor s většinou z vás třeba. Já jsem si zaplatila i jeho Hero, viděla jsem ten jeho poslední rozhovor v životě, nebo první rozhovor v životě a poslední rozhovor v životě, který byl geniální a milu Ondru Novotnýho s tím, že jaký je povahově a tak je mi v celku jedno, já ho doma mít nebudu. Samozřejmě, že nějak na mě působí, ale strašně pěkně se mi na něj kouká, strašně hezky se mi poslouchá. A takový ty kecičky typu, no, Mikýř si zase prostě zviditelnil a teď prostě z toho vydělává peníze. Já na to mám velmi jednoduchý názor, který jsem sdílela i na Instagramu. Po každý sérii Survivora, po každý sérii Masterchefa, po jakýkoliv reality show se vlastně každý chytne toho, co umí. Upřímně spousta výherců anebo těch účastníků z těch jako třeba top desítek toho neumí moc, jsou to třeba neznámí lidi. A tak prostě si chytnou těch nabídek spoluprací, ať už to jsou v počátku převážně nějaký jako pozvánky do podcastů, a většinou to bývají hodně fitness věci, od oblečení po výživové doplňky, po permanentky do fitness center a takový. A Mikýř prostě udělal taky jenom to, co umí a jakou možnost měl. Akorát prostě spousta předchozích výherců Survivora nebo zúčastnění Survivora, takhle by jsem to spíš chtěla říct, si prostě vybudovalo tu následovnou kariéru a tu možnost zviditelnit se, aby uchopili prostě tu možnost jakoby do svých rukou, a po většinu nějakým
Je to pravda. Nepovedeným podcastem nebo trapným podcastem, který moc lidí neposlouchá. A Mikýř jenom udělal to, co se svým týmem uměl nejlíp. A vlastně pokračoval jenom v té práci, kterou dělal doteď. A líbilo se mi to cený. Líbilo se mi to celý, líbila se mi ta jeho lidskost, která vyšla najevo. Líbilo se mi to, že z toho ve finále nebyla žádná influencerská fraška. Ale říkám, můžeme se na tohle téma povídat hodiny a spousta z vás bude mít jiný názor než já. Takže se do toho nechci zase tak jako úplně pouštět. Ale říkám, že já jsem určitě s výhrou v Survivora spokojená. Já se prozatím s vámi zloučím. Ještě dotočím něco maličko asi zítra. A tenhle vlog teda ve čtvrtek půjde ven. Tak zatím, pa pa. No a takhle teda po vyndání nákupu z košíku rohlíku. Se to plete. Vypadá moje pracovní plocha. Tady jsem si udělala zase citronky do mrazáku a tentokrát jsem si tam dala mátu, citronovou a limetovou šťávu a kousek citronu. A je to mamimička, padly na to tři, dva citrony, jedna limetka. A tady mám nabobtnalý už shiitake a jidášovo ucho, žampíky a protože... Já tady mám vývar, dokonale tažený vývar. Tady mám kousek mrvkve, která mi vypadla z toho kastrolu. Procenty potvora, jasný, mám tě. A dělám takovou tu čínskou sladko-kyselopálivou polívku, protože jí má teďka rád a ještě ji u mě nechutnal, jo? Takže proto si nechávám. A mám tam kuřecí maso, mám tam právě nakrájenou mrkvičku na kostičky a teď tam jdu zpracovat ty houbičky. Jinak, myslím, že už jsem na ní historicky nějaký návod dávala, takže jukněte zpětně nějak jako na můj YouTube. Myslím, že je to dokonce psaný v některém z vlogů i jakoby v popisu videa. Tak já jsem dodělala tu polívku, tak vám ji ukážu. Je teda červená, ono to nejde úplně vidět. A co v tom je teda, když to jako hodně shrnu? Takže je tam kuřecí vývar, dělala jsem z kostry a s prsou. To prsíčko potom vyndám, kostru jako tak částečně oberu, no to většinou sežeru, ale to prsíčko nasekám úplně jako najemno, protože já mám prostě ráda, nebo já jsem zvyklá na tuhle tahavou, když tam jsou jakoby ty kousky nasekaný, takhle jsem prostě zvyklá. Je tam na drobou lilinký kostičky, to vidíte fakt jako na drobou lilinký kostičky mrkev. Jsou tam shiitake, je tam jirášovo ucho, jsou tam nasekaný, přesně jako ta mrkvička, jsou tam nasekaný žampiony. Vlastně potom je tam sladká chili omáčka, ty je tam docela dost. Cukr, ocet, sůl, no a dvě vejce a potom trošku rozmíchaný solamil ve vodě. No a pak už si to dochutíte tak jako co vám chutná, ještě jsem tam dávala chili. No, takže a je to přesně chuťově tak, jak ji znám. Každý si to přizpůsobí většinou tomu, jak je zvyklej na tu svojí, na tu, kterou on má rád, nebo on má zažitou od z nějakých jako vašich vietnamských restauraček, nebo bister. A my prostě jsme vždycky jako měli rádi tu, která byla v kladenském Tesku, a řekla bych, že tohle je identický. Já jsem na to zvědavá, jak to bude chutnat segře třeba. Segre ji podle mě ode mě ještě ne, ale když si nejsem úplně jistá, možná jo, kdysi. A tak teda uvidíme, no. A jinak jsem vám teda ještě chtěla něco ukázat. Já jsem teda úplně odlíčená, což jste si jako v prvních záběrech z toho hled nemohli všimnout. A tak se nelekejte, jo. Ale slavili jsme o víkendu narozeniny u mojí mamky, teď je budeme zítra slavit s mým taťkou. A první věc, kterou já jsem vlastně dostala od mamky, a takový jako hlavní dárek, který mi samozřejmě jako dostal. Je, to vidíte. Je to zlatý přívěsek kočičky, čamíčka, dobíčka, který prostě tady zůstávají, byť už je nevidím. Tak máme tady byť, já jsem tady měla teď kamaráda. On říká, tady jsou všude kočky. A říkám, aby se neposral. Prostě ty budou všude, jaký mám je na sobě. A co jsem si vlastně jediný přála k narozeninám, pořádnou formu na bábovku, protože já mám jenom skleněnou, která už je trošku jako je ta. Takže mám v téhle emerald barvě formu na bábovku. V čem mi mamča trošku jako četla moje myšlenky. Nedávno jsem sdílela na Instagramu tip od
buď od dentální hygienistky, nebo od zubařky, nebo lékárnice, nevím, že tohle prý má být úplně nejlepší pasta na bělení zubů. Tahle Marviska Whitening Mint, tak mi ji mamča koupila. Mám tady spousta nějakých jako bonbonků, sladkostí a potom jako vrcholem dárku a to je prostě, kdo není jako 90-kový dítě, tak asi jako neví, jo. Mě by zajímalo, jestli tady někdo, kdo je 87. ročník nebo tak jako nějak kolem mě, třeba 85. až 90. Já si myslím, že ono se to vyrábí stále, proto to samozřejmě tady mám, proto mi to mamka koupila. Ale my jsme na tom byli fakt jako odkojený, jo. Miluju, prostě. Averil dětský olejček s azulenem. Je to olejček, kterým nás mazaly naše mamky, je to olejček od Alpy. Já tu vůni absolutně miluju. Já prostě jsem milovala, když máma natírala ségru, když byla miminko a prostě se mi ta vůně tak jakoby vrila pod kůži, že prostě ve mně vyvolává strašně hezký jakoby vzpomínky na dětství. Upřímně, už to není vůní to, co to bývalo. Bývával silnější, výraznější. To už bohužel, ale furt je to prostě něco, co ve mně vyvolává hezký vzpomínky. Oce, když jsem dostala žrací dárky, přesně věděla, že se mi trefit a sežrala jsem to prostě jako v cukuletu. A my jsme si vlastně tak jako nějak vzájemně dávali vlastně k narozeninám transmission. My jako říkám se ségrou úplně narozeniny tak jako nějak neřešíme. Mám tady krásnou kytičku, co jsem dostala od čváry. Takže to jsou takový jako moje jako radosti, no. A já bych vlastně tohle video mohla tímhle ukončit. A jít si možná trošku odpočinout, protože dneska je asi 30 stupňů venku, což přesně začíná to období, kdy si budou všichni influenceři stěžovat na to, že se strašně natáčí, protože je tady vedro. Máme léto, děcka, takže máme vedro. Jdu se podívat na opravdový zločiny, který jsem včera neviděla a připravovat se na zítřejší oslavu. Takže jo, mějte se hezky a pa, pa, pa.